Známé figurky pražské galérky. To je přeci von. Doufám. No jo. Co tady chceš? Přišel jsem ti poděkovat. A nešťastná láska, která končí vraždou. Jménem zákona otevři, policie! Co se děje, pánové? Hergot, kasařský náčiník. Pan Pěnička? Jo. Případ, který řeší samotný Rada Vasátko. Ta holka hodně ví. Víc, než si myslíme. Máme zjištěno, že ta kasa v Legiobance byla rozpáraná tímhletím vaším vercajkem. Pěnička a paraplíčko. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.